On je nejlépe udržované vojenské tajemství. Koncept duchovního bojovníka se objevuje v mnoha kulturách napříč dějinami. Je trénován v novém způsobu boje. Já sám tomu nerozumím. Teď se chystá nastoupit do akce. Terorista, zápletka, dokonalá Je jedinou oběť. dcerou ředitele Bakera. Požádali nás, abychom ji chránili. On je jediným smyslem jejího Odvezu života. vás pryč. Ne, pane Browningu, já tady zůstanu. Musí udělat jedno. Byli muž Mayday zautočili. Udržet ji naživu do prvního kontaktu. To je v pořádku, samé Browningu. Najdeme východisko, víme, že nejste Clark Kent. Zůstanete a všechno mi zkomplikujete. Pomůžu vám bojovat. To už jsem říkal, toto bude náš bezpečný pokoj. Jsi ve velkým průšvihu. Vrať se, protože tady to všechno bude noční běs. Bojovník budoucnosti. Kdo jste, sami Browningu? Je na válečné stezce. Michael Peer. První kontakt. Tento film vám nabízí společnost Intersonic.